Tak já se prosím o krátké zhodnocení zápasu. Tak do zápasu jsme vstoupili my dobře, dali jsme rychle gol, jenže v zápětí domáci vyrovnali, pak se ta hra odvíjela tak nějak o tom, že my jsme se snažili bohužel hrát kombinačnějc. Domáci, kteří jsou ve spodních patrech tabulky, tak doma prostě jim velí všechno sadit na bojovnost, což i dobře dělali, jako tak se to má hrát. A my jsme se s tím nedokázali dlouho vyrovnat, proto ten stav byl dlouho furt vyrovnaný. No a rozhodla jedna šance, nebo jeden pokutový kop, že jo, a spousta teda potom našich pološancí, kdy už zase domácí logicky vsadili na útok, zůstalo nevyužitých, no. No, moje hodnocení zápasu je takový, že jsme odehráli zápas tak, jak jsme si řekli v kabině, a to mě samozřejmě těší. Ta taktika byla jasně daná a já si myslím, že kluci plnili do 90. minuty, že tam chyby nebyly, že jsme byli víc než rovnocenným soupeřem jednám, který jsou na prvním místě v tabulce, takže ten rozdíl tam takovej vidět nebyl. Naopak si myslím, že první poločas jsme odehráli velmi slušně, byli jsme odvážní, měli jsme tam šance do jejich obrany, která byla pomalá, jsme podnikali rychlý protiútoky a byli jsme nebezpeční a vyústilo to samozřejmě jedním gólem, který se nám podařilo dát. Bohužel jsme nedokázali dotlačit nějak jiný šance do toho, aby jsme tu branku vstřelili. No, druhou půli to samozřejmě trošku polevilo, ta naše aktivita, že jo, protože takhle běhat samozřejmě 90 minut taky je složitý. Ale furt se to nějak tak drželo a jedny samozřejmě byly na vážkách, jak ten zápas dopadne, i když vedli 2-1. Mohlo to nakonec těch 2-2 skončit, když jsme tu poslední šanci nedokázali vsítit. No, ale dneska myslím, že klukům pivo chutnat bude, protože odvedli maximum asi, jaký momentální situaci tady se přední kopaně nachází. Připravoval jste nějak obránce na nebezpečí ze strany Marka Kincla nebo Davida Zoubka? Hráli jsme čtyřčlennou obranu a nebyla tam samozřejmě osobní obrana na tyto hráče, ale byla taktika vedená k tomu, aby se nedostávali do zakončení, a myslím si, že to se i splnilo. A až ke konci, když už to bylo takový otevřený, tak tam Kincl měl nějakou šanci. No a jinak jsme to uhráli dobře, tady ty dva hráče.